Dobrý den, slečno Veselá. Vítejte u nás. Posaďte se. Dáte si čaj nebo pivo? Děkuji, nekouřím. A co pro vás mohu udělat? Vy pro mě? Spíš já pro vás. Slečno Veselá, máte možnost teď během pár vteřin změnit celý váš život. Slečno Robovská, jak je to s těmi vašimi dluhy? Kolikátý úvěr, že to splácíte? 5. No dovolte, z toho si vám přece nebudu zpovídat. Jistě, že ne, samozřejmě. Ale co byste řekl na to, kdyby se lusknutím prstu všechny vaše dluhy smazaly? Co kdybych vám dal, řekněme, 50 milionů? To má být vtip? Ale vůbec ne. Jen se podívejte. 50 milionů jen a jen pro vás. Cože? Co si to dovoluje tady hnusné prase? Já nejsem žádná běhna. Ale no tak slečno Veselá, to jsou trochu silná slova, ne? Nikdo tady nemluví o tělesném kontaktu. Posaďte se. Já od vás chci jen to, abyste zmáčkla toto tlačítko. Zmáčknete ho, dostanete svých 15 milionů korun a už se nemusíme nikdy vidět. A v čem je ten háček? Jste bystrá, slečno Robotková. V skutku bystrá. Když tlačítko zmáčknete, umře jeden člověk. A vy dostanete svých 10 milionů. Takže vy po mně chcete, abych vraždila? Vraždit? Ale nikoliv. Já po vás chci jen, abyste zmáčkla tlačítko. Co na tom, že umře člověk? Lidé umírají každý den. Každou vteřinu. Každou vteřinu se někdo zabije na motorce, v autě. Nešťastnou náhodou. Kolik denně umře sebevražedných atentátníků se stejným úmyslem, o kterém si myslíte vy, že jej máte? A ten člověk? A co? Vy se nikdy nedozvíte, kdo to byl. Takže vy se mi snažíte naznačit, že život toho člověka nemá smysl? Ale co když ano, co když má třeba život rád? A záleží na tom, slečno Robovská, kdo je podle vás za život odpovědný. Každý sám? Tak vidíte. Ale jak mám celý život žít s tím, že jsem někoho zabila? Zdá se mi to, nebo argumentujete morálkou, slečno Modráková? Co je to morálka? Morálka to je jen hloupý výmysl lidí, kteří chtějí zabránit ostatním lidem v rozkvětu. A navíc, podívejte se na to. 2/3 lidí dnes žijí v chudobě. Je vysoká pravděpodobnost, Že když to uděláte, vysvobodíte toho člověka z jeho věčného utrpení. A navíc, když to udělám, mohla bych ty peníze použít k něčemu většímu, něco vybudovat. ano, vidím, že si konečně začínáme rozumět, slečno Androlíková. A třeba je ten člověk nemocný, trpí hladem a možná žije na úkor společnosti. Ano, je to parazit. Ale co pak můžu? Já nevím. Můžete. Rozhodněte se sama.